Vítejte u mého dnešního videa, kde se podíváme do fascinujícího procesu výroby epoxidových hodin ze dřeva. Pokud jste někdy přemýšleli o tom, jak vytvořit originální hodiny, které nebudou jen praktický, ale i skutečným uměleckým dílem, tak jste na správném místě. Dnes vám krok za krokem ukážu, jak z obyčejného kusu dřeva a epoxidu vytvořit něco naprosto výjimečného. Jako první jsem si připravil dřevo. Koupil jsem si desku a vyřezal ji pomocí přímočáré pily do kulata, aby hodiny měly průměr 40 cm. Teď přichází na řadu důležitý krok, úprava dřeva, aby při odlívání epoxidem nevznikaly bublinky. Tady přichází na scénu penetrace, ve speciální epoxid, který natřem na stěnu dřeva, která bude ponořena v epoxidu. Tento krok uzavře dřevo před vzduchem a zajistí epoxid bez bublinek. Po pečlivém natření necháme penetraci zaschnout, více než 5 hodin. Nejprve si připravíme epoxid a tvrdidlo, poměru 100:40, což znamená, že na každých 100 gramů epoxidu přijde 40 gramů tvrdidla. Nezapomeňte při práci s epoxidem použít ochranné pomůcky a pracujte v dobře větraném prostoru. Nalijte epoxid do čisté nádoby a přilijte tvrdidlo. Směs důkladně promíchejte, dokud nebude průzračná a bez viditelných pruhů. Pokud chcete směs obarvit, tak tam přilijte barvu určenou na epoxid a důkladně ji vmíchejte, dokud nedosáhnete požadovaného odstínu. Jestli se ti moje video líbí, tak budu rád za like nebo nějaký komentář. Pokud tě zajímá, jak si vyrobit epoxidový stolek nebo vyřezávání ze dřeva, tak mám o tom videa, na který budu rád, když se podíváš. Díky. Jakmile je barva rozmíchaná, opatrně nalijte směs do připravené formy a pak nechte směs vytvrdnout. Po zaschnutí jsem se to viděl z formy. Mezitím, co to zasychlo, tak jsem si tam dal ještě bílou barvu, aby to udělal takový dojem moře. Teď to půjdu ohoblovat a obrousit. Při broušení jsem použil první brusný papír o zrnitosti 80. Postupně jsem pokračoval na 100, 120, 150, 200 až do 3000. Po broušení jsem si vzal leštičku a brusnou pastu a celý hodiny jsem vyleštil, aby vznikl kontrast mezi epoxidem a dřevem. Poslední věc, kterou jsem potřeboval udělat, aby hodiny fungovaly, je přidat strojek. Protože budu vkládat dovnitř, tak si musím vyfrézovat díru na strojek a vyvrtat díru na cferník. Na závěr si hodiny ještě natru olejem. Tohle je výsledek epoxidových hodin ze dřeva.